středeční podvečer 17. února v Meziříčské galerii Kaple se zaplnil skutečnými milovníky malby. Jedná se o první vernisáž výstavy v roce 2016. Tímto vlastně začínáme již 7. sezonu zde v galerii Kaple ve Valašském Meziříčí. O to příjemnější je, že se jedná o domácího výtvarníka. Vystavujícím je malíř a grafik Petr Hajdila, absolvent Fakulty umění Ostravské univerzity a současný pedagog Základní umělecké školy ve Valašském Meziříčí. Možnost vystavovat tady v Kapli, vůbec ta příležitost mě velice překvapila, nečekal jsem ji a beru to jako velikou čest, protože tady vystavují opravdu velikáni současné scény a myslím si, že jsem taková trošku tím výjimka, ale opravdu moc si to vážím. Téměř všechna tato rozměrná plátna vytvořil umělec přímo pro meziříčskou výstavu. Jsou to spíš věci, které hodně odráží to, že já potřebuji v té tvorbě svobodu a rád se vydávám všemi možnými směry a ty věci jsou právě tímto způsobem také roztroušené do všech možných témat, i malířsky, i obsahově. Jedním z dominantních umělcových děl je obraz, ke kterému má autor velmi blízko. Tohle je jedna právě z nových věcí, které se namovala pro tuto výstavu. Název je jednoduchý, je na snadě, je to rampa. Rampa, ve které vlastně je to jakási forma zábavy společně lidí, kteří, já jsem se nikdo do jejich skupiny nedostal, nejezdím na skateu, pouze mě zajímala ta rampa čistě z té vizuální podoby a zároveň obsahově. Já jsem se pozastavil nad tuto jakoby sportovní formou, kdy my jakoby stojíme s tím svým skateem a koukáme se na tu formu úplně jinýma očima. Mnohem víc než ta aktivita, kterou na tom můžeme dělat, nás zajímá stín stromů, které jenom tušíme, nejsou tady na obraze vidět, jsou někde nad ním, nad náma, což nás dostává jakoby víc do toho obrazu. Vernisáž nadrozměrných obrazů zahájil Hajdilův učitel, akademický malíř Daniel Balabán. Je tam úžas, je tam velice silně akcentovaný moment krásy, čistoty a tam je docíleno především velmi jasnými barvami, lazurami, zajímavým prostorovým uspořádáním. Originální elektronickou hudbou doprovodili vernisáž Ivo a Michal Sedláčkovi. Výstavu Petra Hajdily Propady realitou v galerii Kaple můžete navštívit do 29. března. Zahřeje vás na duši.